Tak vás tu vítám, jsme tu zpět, tentokrát u další epizody, tuším, že druhé. V minulém díle jsme si ukázali hru, jen tak nutým díle byl tutoriál. První díl, to jsem si vytvořil s postavou se svým jménem, kterou jsem se snažil zabít, ale nějak se mi to nepodařilo. Takže já jsem si uložil, zalohoval jsem si uloženou hru, s tím, že později se k ní vrátím a pokusím se hru s ní dohrát. Pokusím. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně prozatím budu pokračovat s jinýma postavama. Abych nabyl znalostí nutných k tomu, abych pak pokračoval za tu hlavní a pokusil se to dohrát. Což bude docela sranda. Jinak jsem se dělal na YouTube, to mám i po dlouhý době má sotva pár zhlédnutí vlastně první epizoda, s tím, že většinu zhlédnutí dostala nulta. Většinou, když vytvořím novou sérii, tak se na to spousta lidí nahrne jak kobylky. Takže 20 zhlédnutí během 24 hodin většinou. Což u mě je docela dost vzhledem k tomu, že jsou to staré hry, jo. Že to nejsou nějaký Call of Duty a podobně. Takže začneme hru. Teď bude pár videí, pokusím se to dát do jednoho videa. Vždycky uvidíme, jak dlouho přežiju, ale prvním, který ho dělám, je Bartucha. Ten se bez takových kom dívá. Je dobře mu tak. To je spoluhráč na kanálu, se mnou má videa, co tam všecko je. Fallout Online, Counter-Strike, Half-Life. DC Universe prominentně. Určitě nějaký další. Pak jsme nahrávali s jednu sérii, kterou jsem nezveřejnil, pevně nechtěl pokračovat. Tam něco ještě navíc. Neverwinter's Nights, který jsme museli ukončit, protože jaksi nám nefungovala hra u něj, protože měl sedmičky, přestože měl dokonalou stejnou kopii jako já, tak mu hra blbla neskonale. Enter. Ne, vybereme podle sebe. Takže to je skvělý muž, jednoznačně. Hraje zásadně hry ve stylu střílečky, u které se nemusí myslet. Co z něho uděláme? Trpaslík nebo gnom? Já myslím, že gnom. Muž. Tady to už jsem jednou překládal. Možná to tam dám. Znamená, že bych to tam dal po každý? Třeba si zlepším výslovnost angličtiny, která stojí pěkně za hovno. Mohl bych to zkusit. Lately your dreams have grown troubled. Zase to čtu divně. Lately your dreams have grown troubled. Images of ruins, strange creatures and combat haunt your sleep. Could these visions mean something? Beyond the valley of Gehenom are ancient ruins. The entrance to the mazes of menace. Rumor says they are full of monsters and treasure. Some have returned rich, many have not returned. And somewhere within, below the monsters, the dust and cobwebs, lies the amulet of Yendor. Or so they say. The amulet would bring you great wealth, if you would found it. Even if you didn't, minstrels might pay for your tale. Compelled by your dreams, you choose to enter the mazes. After days of travel, you arrive near the entrance. You spend the night sleeping under the sky. Your dreams are uneventful, free of visions. Finally, morning comes. Your belongings packed, you descend the long, rubber-strewn hallway. A mám by jiného boha tentokrát. It is written in the book of Isildur. Ishtar. Aha. Já jsem myslel, že to I. Petr hraju ve okně. Ishtar. Myslím, že takhle se to bylo z nějakého náboženství taky. Ishtar. Vím, že to bylo třeba v Dungeon Siege 2, tam se to vyloženě vyslovovalo, myslím, že Ishtar. Takže proto tak vyslovuju, jinak by to měl Ishtar. Nevím, jako co vlastně. After the creation, the cruel god Moloch rebelled against the authority of Marduk the creator. Moloch stole from Marduk the most powerful of all artifacts of the gods,
the amulet of Yendor, and hid it in the dark cavities of Gehenom, the underworld, where he now lurks and bides his time. Your goddess Ishtar seeks to possess the amulet, and with it to gain desert ascendance over the other gods. You, an unwritten troglodyte, have been heralded from birth as the instrument of Ishtar. You are destined to recover the amulet for your deity, or die in the attempt. Your hour of destiny has come. For the sake of us all, go bravely with Ishtar. Gnomiškej, man. Dobrý vzhled. Takže máme samozřejmě ký, máme prak, máme šutry, máme zbroj, což mě překvapuje, že máme koženou zbroj. Kde to můžu pojmenovat? Koda, já to nemůžu pojmenovat. Kde se pojmenovávaly věci? Se podívám, jak se pojmenovávaly věci. Show discoveries. Něco jako name by to mohlo být. To dělal, nebo podle mě, já jsem to u minulé postavy, myslím, že měl za možnost. Ach jo. Měl jsem pojmenovat jeho ký na nuk. Vlastně máme takový malý interní vtip s Nanukem. Protože Bartucha jednou přestal hrát, všichni se dívali, co se děje. A nakonec jsme se dozvěděli, že mu do počítače, do klávesnice, myslím, že to byl dokonce laptop, což je ještě tím pádem závažnější, spadl na nuk. Od té doby to neustále zmiňujeme. Ale pse, kam jdeš? Nafane. Bude to náš Nanuk. Doufám, že nespadne do klávesnice. A už je tady mano nepřátel. Jej. Dostali jsme díku. A je po goblinovi. A je po všem. Tak jo, co všechno měl na sobě. Fajn, máme helmu. Here. Máme na sobě helmu. Máme spoustu masa. Nom. Máme dál. Tohle je hrob a nějaký lektvar. Odpočívej v pokoji. Tak, co by se tady dělal? Prej. Ne. Hengrej. Ublající potion. Lektvar teda. Usnul jsem a poté jsem se probudil, skvělý. Stále žiju. Na. Můžeš se nem dolů, že bych šel co nejrychlejc? Ale trochu to proskoumám. Přece nenecháme Bartuchu tak rychle umřít. Nebo to uděláme rychlý. Poslední dobou mi pěkně sere, to je. Dál se slyším zvuky.
Au, au. Už si dál, my jsme neutrální. Šel za náma nějaký pojet. Kde je tu nějaká stráž, zdá se, to se podívám. Chcípni. Hlavně se. Plátová zbroj. Jenom se brá šipky, fajn. Položil šipky. Mám nějakou si plátovou zbroj. Fajn. Ježišmarja, já jsem kryté. Takže, vír, pořád si to pletu. Tady vír. To je minus 3 plátová zbroj, to je dobře nebo špatně, že je tam minus? Ach jo, to jsem se asi nepodělat, můžu ji odstranit? Je prokletá. Aha. Fajn, máme na sebe prokletou zbroj. Toto jde rychle. Kobold. To bylo rychlý. Kobold Exo. Takže se na prokletou plátovou zbroj. Nějaký tak tvar. A glo glo glo. Vypadá to, že jsem zamrzl na chvíli. Fajn, nevadí. Škoda, že jsem neumřel. Jsem na tom se zdravím 15-15, jsem zatěžkaný, potřebuji něco odložit. Ale mi asi nepomůže. Jo, tady můžu dát name, proč tady nemůžu dát name? Audikio. Každopádně nepotřebuju. Otevřel jsem dveře. Zázrak. Tyhle rozkopnu. Aha. Někdo píše. Dobrý. Bez tak Bartucha. Zrovna. Ah, ještěrka. Chcípni ještěrku. Položím zbroj. Musím si zapamatovat, že jsem ji tady nechal. Jinak houby, mrtvolí v obrovských zmutovaných hub, už vím, že nejíst. Co to? Aha. Dneska. Jeden dole. Dvoje dole. Co z nich vypadla jen jedna? Tak jo, položím to na zem. Stěny, nějaký divný znaky. Afane. No. Co to? Kolik to se praváží? 150, co to dělá? Momentálně nic. Level 2! Můžu do toho zkusit položit tu zbroj? Asi prý ne. To je špatný. Jak se to používá? Krystálové krystálová koule poškodila tvůj zrak. Škoda, že to nevím.
jsem slepý. No. Hele. Jedna z věcí... Jsem slepý. Slepý jako netopér. To je zajímavý být slepý. No hlavně, že vůbec něco vidím. Tamhle jsem začal. Teda asi už není nikomu, co bych mohl dělat. A už se můžu vidět, dobrý. Ahoj, pejsku. Myslím, že jsem permanentně slepý. Prej, ne. Tady jsem něco zabil. Pejsku. Aha. S kým bojuješ? Aha. Krysa. Musím se proskoumat své patro, je na čase svůj dolů. Erin. Já se snažil něco napsat, nepovedlo se mu to. Co to? Dobrý. Jak se otevírá? Aha, musím ji pomlčit. Našel jsem truhlu a mém jsem ji hned vzal. Skvělý. Haló, pse? Opět jsem ji vzal. Tak, co teď s ním můžu dělat? Untrap. Je tam past. Pokusím si ho odstranit. Ale měl jsem štěstí. Ale jdu. Štěstí a plink tady z toho vyšel odvál vítr. Sice nevím, odkud vítr, ale dobře. Loot. Yes. Zamčená. Force lock. Yes. Znova. Mám být hladový. A konečně se mi otevřel, teďko můžu dát loot. Peníze, jídlo. A hůlka. Fajn. Co je? Soché štěrky. Zajímavé. Tak je těžká. 15. Je na něco k čtení, ne? Fajn, jde se dál. 3 místnostky, bez tak všechny propojený, no tak ne všechny. Rozkopnou dveře. Au, past.
A jak se už mám dostat? Takový malý problém. Že se tam nechytí. Mohl bych se z ní dostat? Hej, neber ty peníze. Bože. Kde je položil? Aha, zase se bral. Dej sem ty peníze. Padne. Nejde. Ups, to jsem nechtěl. Asi. Co to? Čertuje? Netopír? Aha, on je za mnou. Tak to pak. Au, on mě se zabije. Ale mě zabil netopír. A tohle? Kde je hafka? Pán. A čím se bát o jeho život? Je to nějak moc nepřátelé. Dobře, změna, začínám se bát o svůj život. Další level. Nakrvíme naše zvířátko, drop. Aborigine jsme nyní, třetí úroveň. Fajn, už 20 minut, asi udělám hodinovou epizodu. Já vím, že jsou příliš dlouhý, ale proč ne? Bude to tak pro mě lepší. Tak, co je tímhle směrem? Je tu prachy, prachy! Jestli tady byla nějaká past, tak jsem ji výjimečně oběšil. Slyšíte někoho, jak počítá peníze? Já jsem opravdu někoho, jak počítá peníze, slyšel. Ale vím, že tady... Tak tentokrát se najím já. Takže to chutnalo děsně mě moc neštve. Tady další cesta, kterou jsme nešli. Tady vypadá, bude někde nějaký bokpad, protože zase slyším někoho počítá peníze. Někde tady nebo tady. To je ten zásadní problém. No, samozřejmě, že jsou to dveře. Jo, tady. Ach, kašleme na to. Našli jsme vůbec cestu do dalšího patra? Já se obávám, že ne. To byly štěrku. Tu trochu možná se uvezme, to se pak bude hodit, ale... Tady vej cesta dál. Někde. A, tady. V pořádku, chat. Jups. Rychle jsme viděli jeho zdraví, nevidím. Štěrka chcípni. Co je tohle? Gnomí zombie. Tohle je něco dalšího, ne? A bude to předpokládám házet díky. Tak. Kde je můj pes? Pojď sem. Máš tady jídlo. Ach, cesta dolů, fajn.
Tady film je z... Level 4! Do hajzlu! Prý nechci, asi zahrát. A je, dá se ty bojové. Šel tím asi nevím. Fajn. Tohle položím. Tohle sežeru. Proč mi to nejde sníst? Jít. No hoda. Iron Skull Cap. Nasadíme, proč ne? Fajn, tak nejdřív vlastně tuhle. Plus 0. Fajn. Tady nic, no to je skvělý výběžek. Co jsem sebral? Aha, asi nestihl. A máme tady skřetí zombie. Skřetí zombie máme. Každopádně potřebujeme něco vyhodit. Nechci to pojmenovat, ne. Co dělat? Tohle potřebuji položit. Dvě cesty dolů. Dál, ale šutr. Fajn, proč se tuto obejdu? Co to? Je, kočka, a přátelská. Co by to nevadilo? Nejdřív tu přátelskou kočku zabil. Jinak zvířata tuším útočí i na přátelské bytosti, což je extrémní problém. Jako vám přátelské bytosti. Proč nemůžu jít dál? Aha. To nevidím jako cestu před sebou? To jsem tak slepý. Haló. Já vím, že je tam nějaká místnost. Prosím. Fajn. Takže máme dvě cesty, kam jít. Jedna povede k trpaslíku. To je tahle. Ti jsou ke mně přátelští. Než mě to nějak sral v cípni. Jdu po schodech nahoru. Sakra, tak ne. Pse, pojď ke mně blíž. Blíž, říkám. Ne. Chci vystoupat nahoru. Fajn, já ji položím tady. Skvělý. Nahoru. Kurva. Pojď sem. Nahoru říkám. Nahoru.
Nanook stále žere. Dobrý. Zkusíme druhou cestu, kam povede, ale zombie. Zombie mrtvá. Zkusíme, co to všechno máme. Do prdele, zase jsem udělal tu samou chybu jako předtím. Ne, kolik na to ještě udělám, já chci. Weird. Tak. Plus 0 a tohle je... Weird. Kam vede druhá cesta? To je jakési další patro. Sakra, to jsem včel plnej, tam tohle. Sám jsem že nějak použít. Aha, já si můžu kopat, výborně, skvělý, skvělý. To vyřeší pár mých problémů. Můžu kopat i pod sebe. Což... Ani Minecraft to není dobrý nápad, zkusím. Vypídle tvar. Položím ty kameny. Tak jo, zkusíme teda to kopání, to by mě zajímalo, jak to funguje. Jasně. Přemýšlet. Uj. Tak, jde se zkusit kopat, to jsem v životě nedělal, tak to zkusíme. Tady fakt nic nebylo. Počkat, proč nejde? Tady fakt nic není, fajn. Jo. To se bude hodit při tom k svým hlavním. Protože v tom hlavním, že mám krompáč a ještě na prvním patře se mi odhalily všechny tajné místa a tak jenom jsem se na ně nemohl dostat. Protože jsem neviděl dveře, tak teď jsem prostě prokopal. Výborně, už teď to funguje. Asi tady fakt nic není. Fajn. Můžu tady to rozkopnout, co by se to hodilo. ...47 kamenů. Fajn, jde se dál. Něco dalšího, co bych vám mohl rozkopnout. A rozkopnout past. Tady něco možná. Podívat, zkusíme to. Ježíš, už zase nemám. Výhod. Aha, možná ono se to automaticky vypíná. A tady vlastně určitě bude. Jasně. A to se nezvládne. To se nezvládne. Tak ještě jednou, ale tentokrát. Tímhle směrem a potom. Šikovné zvířátko. Tak. Jo. Myslím, že umřem brzo hlady. Nemám co hrát. Rychle jdu. Ahoj, ještě rychle. Pořád jsem hladný. Fajn. Pojď ke mně zvířovat, kurve. Jestli máš hlad, nejsi na to. Ale další se stavu. Fajn.
Aha, zase to ne. Cítím se slabě, to je špatný. Co k jídlu. Umřeme hlady. Všichni. Teď už vyloženě umírám. Skvělý. Můžeme se modlit. Sakra. Je. Ištar nás zachránil. Problém je. Co to? Obrovský netopír. Má v ruce svůj ký. Au. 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 Co? Co to? To je jedna z věcí, kterou nesmím sníst, nebo se v ní proměním. Do hajzlu. Shit. Přijel si kamarády. Na druhou stranu právě jsem vyřešil problém s jídlem. Jeden dole. Jeden dole. Vší dole. Já mám 17, tak je na tom. Zvířátko, nevím. Všichni jsou mrtví. Já mám spoustu jídla. To by byl jeden problém vyřešen. Tak. No, tak to fajn. Zkušenosti, výborně. A druhej, cítím se lépe. Mě to uzdravilo, tak to jsou skvělé. Ještě mám něco k jídlu. Zajedlo mi to vydrží. Co tu máme dále? Rozbití dveře. Jeho píce. Tak snad jsem ukrás věci. Našel jsem píšťalku. Co se může dělat píšťalka? Otevřené dveře. Peníze. Můžu spadnout za level, asi podej ne. Vlající voda. Nějaká ještěrka. Nebo jak se tomu říká. To není chameleon, je to... Nespomenu si. Je to mrtvý. Stručně a jednoduše. Máme cestu dolů. Sit. Trpaslík. Co ty tady? Hele, on se tady prokopává ze ústy. Tak toho myslím, že necháme. Dobrý trpaslík.
break operát. Tak jo, fajn, jde se dolů teda už. A fun. Tak, ale fontána. Něco, co s tím můžu sakra dělat, já myslím, že se něco dalo dělat. Enhance. Takže mě nezajímají citáty, mě zajímá, jak se s tím dělá. Tak fajn, takže se to nedozvím. Jak se to vypíná? Jeskyní pavouk? Ajzle, chcípni! Tak ho nemůžu sníst. Mám hlad. Nic, co by nevyřešilo, ale... Problém vyřešen. Weird. Ahoj, kryso. Stres, jak to? Počkat, ty čas jsem nic nebral. Aha, mě to sebralo ty šutry. Ahoj, trpaslíku. To trpaslíka brzo zabije můj pes. Nebo spíš. Trpaslíka dám. Fajn. Ale prstínek. Určitě prokletej, nevadí. Něco mě střelí šípy, zajímalo by mě odkud. Šípy ze stěny. To já nevidím dveře evidentně. Aha. Fajn. To byla jedna věc. Tak něco, že jsem to dostal. Nasadit si. Adorment, co dělá Adorment? Tak to se tady nedozvím. Takový statistiky by se docela hodil. Já si neumřu. Bartucha je nesmrtelný. Oho. Hned to s ním, to se zajímá, co se mi stane. To je to chutná děsně. Creep eye. Pepesejku, nemám nic proti tobě, jo, ale... Někteří z nás... mají hlad. Nikdo nic neviděl. Tak jo. Remove. Ale prokletý, skvělý. Aspoň něco. Teď už máme zase prokleté brnění i prokletý plášť. Skvěle.
Road. A Nanook se sežral z toho mrtvolu, asi chutná dobré, nezautočí na mě. Co to? Jaj. Dobrý, se dál. Fajn, to znamená, že je čas použít kurňa Road, aha. Rychle. Ejo. Ups. To je nevír. Weird. Kouše mě to. Kouše mě to. Ale pes se mi zlepšil. No. Ale. Čtyři zatím další, to jsem si mohl myslet. Tak jo, jde se dál. Myslím, že netopír. Tentokrát sežeru já. Počkej, co je to tady za nebo? Kaštěrka. Fajn. Jdem se nebo? Jsem omráčen, skvěle. Já chci jít tudy. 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 Fajn, dáme jest. No hudá. S těma sokama nevím, co se dá dělat. Míru milovný gnomí pán. Nic, co by ho fan nedokázal zabít. Jak se s tím nedělal? Už ty fontány něco? To. No bych jim ho rozkopal. Tady byl nějaký speciální příklad, že je typ. Přijal jsem vodní nymfu. Skvěle. Skvěle. Zabil jsem vodní nymfu. Sežeru. Hezky. Jo, to se mi ještě nestalo, zatím pokaždé ona zabila mě. Co se staneš, to se děl? Co udělám? Co tam můžu namočit? Ahoj vodní démoni. Nechtěl jsem vás vyrušit.
Help! Takže zase mě se nestalo, skvělý. Já myslím, že brzo umřem. Ejo. Jo. Nezahrává se s fontánem. Byla to dobrá hra. Žel. Tak, identifikace, co všechno jsem měl, neměl. 0 plus 1 plus 2. Probing? To nevím, co znamená. Plus 0. Je červené sklo. Ano, chci dět své atributy. POC align. To znamená, já jsem udržoval si přesvědčení. Neutrální. Měl jsem infravizi. Viděl jsem dobře ve tmě. Byl jsem oblíbený. Jsem mrtvý. Co jsem všechno zabil? Vodní nymfu, za to jsem rád. Kočku. Chudá kočka. Dva trpaslíky, 4 rouds, což jsou něco jako bíci. Co podobného. Rabbit to znamená, můžou to dostat třeba psi, steklina. Takže krysa se steklinou. Dva obrovští netopíři. Opice. Zombí skřeta. Nebo skřetí zombí. Verjako, což je... V podstatě je to... Vlkodlak, ale v tomhle tom případě je to něco, jak se překládá jackal. Je to taky typ psovitý šelmy. Každopádně je toto a plus lak. Lak. Skvělá, že nejsme žabodlaci. Já chci být žabodlak. To by bylo skvělý. Nějakou ještěrku, nějakého hobgoblina. Goblina, no, dvě obrovské krysy, 3 jeskyní pavouci, nějaká zelená sračka, gnomí zombí, 4 větší ještěrky, 13 poražek jackalů, což je, já si to jednou řekl během toho podvodu, už jsem zase zapomněl, 3 kobolti, 2 goblini, kobolt se většinou ukazuje, je to něco jako malý goblin. To bych jaký mohl zmínit, když jsme u toho bývají goblini a orkové. A obvykle se to překládá do češtiny jako skřet. Takže rozdíl je v tom, že já goblinům radši říkám goblini a ork překládám jako skřet, protože goblin je prostě malej přichcíplej. Když to skřet samo sobě vždycky jako bývá větší, aspoň v mý hlavě jako to tak beru. Si goblini jsou ti malí skřetí, jsou ti větší, nevím, jestli to zbraň Skeldalu nebo z jiných her, ale tak si to rozdělovávám. A kobolti jsou v podstatě něco jako goblini, jenom mají takový psovitý, mají čumák, mají další ksicht. A jsme takhle to taky bývávalo, bylo to tak v Baldur's Gateu, pak se třeba v Neverwinter's Nights, tam to bylo to asi trochu jinak. A je to takový, hodně lidí to nezná, ale přitom je to taková standardní potvora. 4 ze stoky, jak se jinak řekne stoka, kanálový krysy, 4 gridbugs, což jsou nějaký typ hmyzu, nějaký typ brouků, netopír, 3 lišejníky, či co to je, 2 koboltí zombí, 7 těch malých ještěrek, celkově jsem zabil 66 potvor. Ano, chci vidět všecko. Jo. Bartucha neuměl číst. Nevyvraždil žádná monstra. Nikdy nezměnil žádný objekt. Můžete změnit jeden objekt na jiný pomocí polymorfu. Nikdy nezměnil formu a nepoužil jsem žádná přání. Ježíš, já jsem idiot, já jsem se měl začít modlit. To mě teď nenapadlo. Vždycky, když jste ve špatné situaci a zároveň musí být až po určitým čase a pomodlíte se, tak to má dobrý. Ale za prvý musíte být v nějaký nebezpečí, přitom jsou většinou malý jako kdyby přání nebo prosby.
Když se modlíte malý modlitby a velký modlitby, když se prostě na umření usmrtí a musí mezi něma být určitá časová prodleva, jinak se Bůh tak nasere. S Bohem, Bartuchové jeskyní muži. Zemřel si v jeskyní Skázy na patře 4, 2213 bodů, 805 kusů zlatých, 3500 pohybech, level 6, no já se si nepřečetl, co tam bylo dole, vlastně při level 6 už se dává nový název. Level 6, 57 hitbodů.